Pro spoustu osobností je titulka časopisu příjemná výzva. Já jsem teda sice výjimka, ale protože prostě všeobecně se nerada fotím, nic, zpátky k meritu věci. Titulka super. A pokud jde o časopis Playboy, přiznejme si, že to chce prostě odvahu. Jo, ale zrovna tahle titulka byla a je veliká prestiž. Takže teď nová hvězda dalšího čísla Gabriela Koukalová, která navíc odhodila svršky pro dobrou věc, to může někdy v budoucnu úplně klidně ukazovat vňoučatům. Focení pro lifestyleový magazín pro muže je velká prestiž a krásná Gabriela na něj kývla, i když to nebylo hned. Musím říct, že jsem o tom několik dní přemýšlela, protože to přece není úplně jako když se jdu fotit pro jakýkoliv jiný časopis, takže to je takový dost specifický, ale vzhledem k tomu, že jsme vymysleli hezký koncept, který je spojený s charitou, tak mi to vlastně celý dávalo smysl a prostě jsem kývla. Moderátorka Showtimeu bude hlavní hvězda dvojčísla na leden a únor 2021. Kromě toho se ale chystá také kalendář s 12 fotkami Gabriely a pozor, půjde o opravdové umělecké skvosty. Výtěžek z těch kalendářů, který se prodají, tak by měl jít do mojí nadace, která vlastně už funguje přes 2 roky. Je to charitativní projekt s názvem Gáby, který je vlastně pod kontem bariéry. Snažím se vlastně pomáhat lidem, který ať už v rámci sportu nebo v rámci života přišli nějakým jakýmkoliv způsobem k poruchám příjmu potravy anebo mentálním poruchám. Kalendáře je možné zakoupit na platformě hithit.cz s tím, že 100% výtěžků půjde na nadaci Gábiny Koukalové. Tím, že jde o dobrou věc a všechny peníze jdou do její nadace, jsme Gábinu přemluvili, aby šla i do balíčku, kdy 5 kalendářů předá osobně, třeba při obědě nebo při večeři. Co bylo třeba nejnáročnější, nebo jak jste se jako při tom cítila? No, já musím říct, že vzhledem k tomu, že pocházím vlastně ze sportovního prostředí, kde si myslím, nahota není úplný tabu, tak mi to vlastně vůbec nedělalo žádný problém. No, já jsem totiž slyšela, že prý jste si dokonce i jako tak postěžovala, že to je málo, já bych si klidně odhalila i víc, a kde by třeba byla ta hranice, za kterou už byste nešla? No, mě ty fotky vlastně přišly od začátku takový dost jako zbytečně moc oblečený, ale jako musím říct, že určitě bych se jako nevyfotila nahá, jakože vyloženě, aby tam prostě bylo vidět všechno. Třeba bradavky? To ne, to určitě ne, ale když je to vlastně taková ta jako skrytá nahota, že je všechno zahalený, tak to si myslím, že není jako vulgární, nikoho to vlastně jako nepobuřuje a já se neodhaluju jakoby až za tu hranu svoji, takže mně to připadá vlastně jako estetický a umělecký a hezký.